Já přijdu na tu řadu, pomalu si to vyložím na ten pás. Pěkně to chronologicky seřadím, abych věděla, že první logicky tam dám nejtěžší věci, protože ty potřebuji první dotažky, protože je píčovina dát rohlíky a na to mouku. Bohužel většina lidí tak to neuvažuje. A teď vidíte tu paní u té pokladní, tu prodavačku, což ji obdivuju, někdy opravdu 8, 10, 12 hodin a jenom pip, pip, kartičku máte? Pip, pip, kolik rohlíků? Pip. A teď já vidím, jak ona pípá, jak pípá. Rozumíte? A teď z ničeho nic, já se na ní podívám a řeknu, je, vy máte tak krásné nehty a nádherné vlasy. Teď stichne. Drží jenom ten produkt v ruce, teď se podívá nahoru na mě a řekne, vám jebe? Já říkám, ne, já se vám snažím dát radost, já se vám snažím vykouzlit úsměv na rte. V ten okamžik vidíte, jak ta paní prodavačka úplně zčervená, že vlastně najednou po těch 500 zákazníků přišel někdo normální. Já říkám, prosím vás, uvolněte se, teď si začneme vykladat, teď vidíte ty další lidi, jako kdyby čas běhne. Říkám, mám čas, moment, prosím vás, já nechci bonzovat, ale ta paní nemá 6 rohlíků, jak říkala, ale 12, jo. Takže já ještě udělám ostudu, teď já vidím, jak opravdu ta prodavačka se začne usmívat. A já jí řeknu, víte co, paní, jen se smějte. Úsměv je zadarmo a nasere hodně lidí kolem vás. Řekneme v Divokých kočkách jméno Cindy, tak mě se vybaví jenom jedna jediná zpěvačka, protože slečnu Cindy znám již 21 let a než jsem to začala dělat, tak tu zpěvačku v jejím podání já absolutně zbožňuju. Když řeknu naše stálice, 77 letá, star, no ty ne, ty už máš víc. A vidím ze spodku ještě víc. No nic. Helenka Vondráčková, přátelé. A já si myslím, že není lepší Helena Vondráčková, než od kolegyně slečny Cindy původem z Třince. Když řeknu nádhernou písničku, já vítám déšť, tak dneska ráno, nebo tak během dneška si to hodně tato písnička hodila, že chcálo, chcálo a chcálo. Ale nám tady pršet nebude a když nám budou pršet, tak jedině muži z nebesí. Dámy a pánové, Helena Vondráčková, a já vítám déšť. Slečna Cindy! She's
neurazím Romak, já mám rád, ale znáš ten vtip, jak sused potkal toho Davida, ne suseda našeho, bratrance tvojeho, a ptá se ho, kam jdeš, on říká, do kina, sused se ptá, co dává, a David říká, cigáni jdu do nebe, a ten sused musel zeptat, že prý, a co tak cigáni jdu do práce, a víš, to ten David, tvůj bratrance, odpověděl, on je chytrý, jak ty, o pánko, na sci-fi a nechodí. Počkej, mám ještě lepší. Tak děcko cigánské najde kávovou lžičku a ptá se, ty tato, co to je? A tata říká, ty vole, nevím, víš za mamou. Říká, ty mamo, dívej, našel jsem to, co to je? Ona říká, ty já nevím, víš za babko, ona chytrá je. Jde za babko a říká, ty babka, dívej, to jsem našel, co to je? Ona, jaj bože, zahoď to, bo to je semeno od lopaty. Tak šel jsem zpátky svojí dlouhou pamětí. A všechno došlo mi tamhle v zápětí. Chvíli stál, si upřel noc. A jako by ten moment on vyrost. A to pak jsem pochopil, bohužel. Co všechno vlastně říct, co říct mě chtěl. Věčně zaráží, že když žena otěhotní, tak ji všichni hladí bříško a říkají gratulujeme. Ale nikdo nepohladí penis a neřekne dobrá pravda. Vláčíš, keď má ani nemoc, tak křiš, ani večer, ani.
you about him dancing to the groove. Oh my God, do everything you want to. We'll be together, baby, all night long. Up and down from the bottom of your fear. You said that and moved it all, shook it all, all your fear. Up and down from the bottom of your fear. You said that and moved it all, shook it all, all your fear. Thank you.
Je to jedna z nočních můr, co vidím, to je soudní dvůr a ten mě tady soudí. Soud rána, to je nespavost a nutně potměšivý host. Je seriózněná výsost a tak mě tady soudí. Já ale kuráž pozbírám, že mu všechno popírám. Jen ať si mě soudí. Já se nepřiznám, za mostem v úzké ulici je krámek z dálky podnící, mezi kouky, kde jsme s kořicí, ale hlavně. Julia, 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 Julia.
Mladší Ostrava! Dášo, co jsi dělala? Šla jsem z obýváku do kuchyně pro hrdinka, zakopla se opra. Doma je a celá se dojede, rozumíš?